V Mladé Boleslavi se rozšiřují další sportoviště. V příměstské části Čejetice začala stavba nového multifunkčního hřiště. To bude součástí zdejšího sportovního areálu. Na letošní rok jsme vybrali dva takové větší projekty v Michalovicích a tady v Čejeticích. Tady konkrétně by mělo vzniknout veřejně přístupné hřiště, které bude sloužit ať už fotbalistům nebo těm, kteří se sem chtějí přijít zahrát hokejbal. Potom tady vedle se upraví ta asfaltová plocha tak, aby to mohlo sloužit pro hokejbalisty a zkvalitnilo se to, protože ten povrch tady není úplně ideální a zase tady ten celý areál, který je tady v té příměstské části hojně využívaný, tak posuneme zase trochu dál, aby ty lidi, kteří se sem třeba i teď nastěhovali, tak měli kam chodit a ty jejich děti se kde vybláznit. Stavba nového hřiště se v Čejeticích plánovala od roku 2018. Dokončeno mělo být vloni. Vše zdrželi problémy s pandemií. Mně to bylo docela líto, protože mi na tom projektu záleželo. Prostě já chci, aby těch veřejných sportovišť, zdůrazňuju to slovo veřejných, bylo co nejvíce. A zvlášť tady to vzešlo od spoda, vzešlo to skutečně od těch lidí. Tak ho vlastně stavíme tak trošičku na takový jakoby morální nebo časový dluh. Ale to, co je důležité, tak všechno zlé je pro něco dobré. A my se snažíme získávat finanční prostředky na tyto akce nejenom z městského rozpočtu a od nadačního fondu Škoda Auto, který je tady velmi významným partnerem tohoto projektu, ale tím, že došlo k tomu zpoždění, tak jsme se vlastně zaměřili na nějaké další zdroje a v letošním roce jsme se dohodli s nadací ČEZu, vlastně tady to energetického českého giganta, že nám přispěl dalšími 800 tisíci korunami. Celkový rozpočet je necelých 5 milionů korun. Hotovo by mělo být za 3 měsíce. Bohumil Horáček, 1. Boleslavská.